Takže já vás všechny vítám u dalšího, už 9. dílu z naší oblíbené série Quick Info. Tentokrát se zaměříme na původní originální miny, které se vyrábělo v letech 1959 až 2000. Máme tady na začátek 3 informace. Na trh přišlo v obrovské krizi, ale i tak se stalo hned prodejním hitem. Takže vlastně přišlo v té velké krizi a bylo dost oblíbený, protože bylo levný, nebyly vlastně velký náklady na tu údržbu, bylo to spolehlivý, levný, mělo to nízkou spotřebu a bylo to úplně jednoduchý, takže tak. Vyráběl se neuvěřitelných 41 let, opravdu 1959 až 2000, takže to, jak vidíte, svědčí o jeho oblíbenosti. Opravdu byl tak oblíbený, že i v roce 2000, když už se dělali mnohem modernější auta, jako třeba první generace Fordu Focus, jo, nebo Opel Astra, tak ještě v té době se vyráběl původní originální Mini Cooper. Dál tady mám, že se vyráběl ve spoustě verzí, jako je třeba sportovní John Cooper Works nebo Cabriolet. Ten Cabriolet, ten byl opravdu hodně vzácný v té staré verzi. Té nové jako už jich docela jezdí, jako ne hodně, ale jako je jich výrazně víc než v té staré verzi. A John Cooper Works, tak to jsou i dneska, i ty dnešní Mini Coopery se dělají v té sportovní verzi, takže opravdu spousta verzí. Jo, a ještě abych si chvilku zůstal u toho novýho, tak ten nový, tak ten se dělá v klasické 3-dveřové verzi a dělá se i v 5-dveřové, jako klasický hatchback, jak ho dneska známe, že prostě má 2 páry dveří za sebou na boku. Máme tady obrázky. Tak nemáme, pozor, máme tady, místo obrázku máme velký problém. Haló? No tak vážení diváci, myslel jsem si, že si dneska řekneme něco o Mini, ale jak vidíte, Windows jsou jiného názoru. Prostě nic to nedělá. A jak si to nefunguje. Takže budeme muset počkat dobrých pár dní, než se nám to odsekne. Myslíte si, že Windows 11 se tolik nesekají? 2 very boring minutes later. Do prkínka dubovýho. Kdo tohle vymyslel? 2 weeks later. Takže já vás tady opět vítám u pokračování dnešního videa z Quick Info. Jak můžete vidět, tada, Windows se nám zpamatovali. Takže už nám to krásně funguje a musím teda říct pravdu, úplně to nebyla chyba Windows, ale Mozilla Firefox, protože nevím, podezřívám Mozillu, že nějak jako neuměla udělat tenhle sen přechod z těch informací na ty obrázky, protože se to zaseklo. No pak jsem to zkoušel ještě hodněkrát, vždycky se to takhle zaseklo, takže to byl asi problém s tím přechodem. Naštěstí Google to zvládá, takže teď to dělám přes Google. No, ale teď už konečně k tomu videu. Takže máme tady teda tu sportovní verzi John Cooper Works. Často se dávala na střechu tato ta krásná britská vlajka. A nebo byla ta střecha takhle jednoduše bílá. S těmito doplňkovými světly to vypadá moc hezky. A tady máme klasický vnitřek, ten je dost podobný, jako není úplně podobný těm dnešním. Samozřejmě, že dneska tam máte navigaci a tyhle věci. Ale ten kulatý tachometr uprostřed, tak ten tam byl donedávna, ten byl opravdu i v tom novém. Teď už je tam místo toho navigace takhle kulatá, takže jako je vidět, že i ten nový se hodně inspiruje tím starým, což je dobře. Samozřejmě ten nový je mnohem větší než tenhle ten. Už to prostě
jednou nastane doba, kdy Mini už nebude Mini, ale bude se to muset přejmenovat na Maxi, protože opravdu už jsou čím dál tím větší dnešní Mini. Takže v dnešním Quick Info se nám porouchal počítač a kromě toho, že se nám porouchal počítač, jsme si řekli i něco o Mini, původním originálním. Příště se můžete těšit na, to mám blbě, pozor, příště nebude Land Rover Defender, ale příště bude speciální překvapení, protože příští díl už bude 10. Takže jsem si pro vás připravil hodně speciální auto. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, auta nejsou nuda. A mějte se krásně a na viděnou.